pánové, dnes vám ukážu tento špičkový ocelový kartáč značky Horsfuchs SROčko. Takže představme si to. Tady je takovej. Vidíte? Můžete vidět velký hovno. Je to vlastně drsný povrch, takže třeba narez úplně ideální. Stačí lehce přitlačit a výsledek je značně vynikající. Jak jinak, že? Dále tady máme 4 řady ocelových štětin. Lehce přitlačíme. Výsledek zase fantastický. To je geniální. Tak, co dál? Co dál? Dejte tam Tak dámy a pánové, jsme tady zpátky. Co chcete vědět ještě ohledně tohoto? Cenu? Nebo počkejte, mám fantastickou nabídku. Tento ocelový kartáč, špičkový ocelový kartáč. A tento smeták, vhodný tak, je úplně na Z plotu se s tím parádně odstraňují haluze. Tahle sada, toto, lopata, motika, jen za pouhých, kolik si myslíte? Fantastických 2999 korun. Opravdu, Horste? Ano, opravdu. Všecko, když zavoláte do 10 minut. Dobrý den, dámy a pánové. Dnes vám představím tento nerezový ocelový kartáč se 7 břity. Dívejte, využití. Krásně rez odstraní. Pouhým lehkým šetřením. Dále tady máme takové trošku vynechané, to je třeba zase lepší na takový to drsnější, na ten drsnější povrch. Výrobce Jiangsu F Ltd, ale jako zaručená kvalita. Záruka doživotní. 6 sekund. A zavoláte-li do 10 minut, získáte tento ocelový kartáč jako zdarma. To vše dostaneme, Horste.